vás ke sledování světového turnaje v ledním hokeji. Já jsem Robert Záruba a spolu se mnou bude tento zápas komentovat Petr Vichnar. Dnes večer nás čeká utkání mezi Slovenskem a Rakouskem. Připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Slovensko. Baumgartner. Kotouč získává Hanzuše. Jeden na jednoho. Dobrý obraný záchvat. Předvádí backendovou střelu. A je tam, to byl rychlý gol. Slovenska nám předvádí svůj hladkobolek. Tenhle tým chce mít hru pod kontrolou a to rychle. Když takhle dokázali začít, jejich šance dnes vypadají slibně. A tohle je zakázané uvolnění. Pokud se bavíme o kapitánech týmu Petře, tady zrovna vidíme dobrý příklad. Ano, je to schopný kapitán, který dokáže dát dohromady celé mužstvo. A to je pro úspěch v lize jistě potřeba. Když celé zvoleje, celá zastavena před brankou. Šatan se vrhá po volném puku. Tak to byla dobrá práce brankáře. Málem už prohrávali o dvě branky, takhle brzy po začátku utkání. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům. Když někdo nahodí puk na branku, je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Vrací se za svou branku. Anderson bere puk do útočného pásma. Přišel o puk. Za brankou. Tvrdě střílí z přihrávky. Bartovič má puk. Střílí zápěstím. Unterlugoyer se zmocňuje puku. Vzdává se puku. Máme tu další střelu. Další zákrok. Tomuhle borci stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Když chceš být svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokážeš. Hazování vyhrává Slovensko. Posílá prudkou ránu. Zachytává střelu. Ostrá rána. Sekera se zmocňuje puku. Výborná reakce brankáře a jeho tým tak stále vede o jeden gól. Rozhodčí ponechává výhodu. 2-1. Iž celé zvoje. Haran dostal trestné minuty za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Slovenska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí vydržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. Brankář podržel puk. Rozhodčí je připraven hodit puk. Slováci opět vyhráli buly. Puk má Slovenska. Cílí tvrdě z místa vedle brány. Slováci se zmocňují puku. Další zákrok. Nechal si puk pro sebe. Puk bude za chvíli ve hře. Kára získává puk. Puk je ve středním pásmu.
Dva na jednoho, pálí z voleje. Neprošlo to, zblokoval Kucela. Vystřelil z místa před brankou. Znovu za obsah. Je vyloučen za nedovolené bránění. Hazování vyhrává Slovensko. A kotouč má Slovenska. Přes střed. Jeden na jednoho. Tvrdě střílí z přihrávky. A drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Někdy se stává, že nováčci se propracují do ligy a pak mají dojem, že už dál nemusí pracovat, ale o tomhle klukovi to neplatí. To ne, je to poctivý hráč a dobře mu to myslí. Slováci opět vyhráli bůli. A puk má Rakouska. Haran dokončil svůj trest. Jeho tým má teď 4 hráče proti soupeřovým 5. Mikulík. Jeden na jednoho. Celé zvoleje. Tým Rakouska jede s pukem. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Kotouč získává Slovenska. Kanonáda. A tohle je Miroslav Štatan. A tenhle gol si nemohu dovolit, Roberte. Prohrávat o 2 branky před koncem první třetiny, to by byla prekérní situace. Připravují se na vazování. Slováci opět vyhráli buly. Cílí puk z místa před bránou. Vystřelil puk. Golman drží kotouč. A máme tu vazování. Vazování vyhrává rakouský tým. A kotouč se vrhá Káry. A tohle je Miroslav Šatan, který dnes pálí na branku ze všech úhlů, ale nemá střelecké štěstí. Vrací se za svou branku. Ve středu. Střelil pořádnou ránu. A tohle je Miroslav Šatan. Čas vypršel a první třetina je za námi s gólovým stavem 1-0. Bude se vhazovat. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Na puk se vrhl. Káry. Rozhodčí bude vylučovat. Dva na jednoho. Střílí z přihrávky z místa před brankou. A puk má Slovenska. Cílí puk na bránu. Zablokovaná střela. V rohu. A naštěstí se to brankáři podařilo. Jinak by prohrávali na začátku druhé třetiny už o 2 branky. Bude vyloučen. Zadržení. Za brankou. Přestože hrají v oslabení. Golman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Stav na začátku druhé třetiny je vyrovnaný. Golman bude muset být hodně pozorný, každá chyba může být osudová. Posílá dělovou ránu. Baranka.
vrací se za svou branku. Přerušuje kombinaci soupeře. Další střela. Opět zastavil puk. Nahodil puk do útočného pásma. Cílí puk na bránu. Rozhodčí ponechává výhodu. Mikulík si půjde odpěkat trest zadržení. Tým Rakouska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyrovnat tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budu mít větší naděje při dalších přesilovkách. A to bylo postavení mimo hru. Zudí dává signál pro vazování. Kotouče se zmocňuje Haranta. Cílí dělovku na branku z místa před bránou. Slovensko má puk. Posílá puk dál. Rakouský tým má puk. Jeden na jednoho. Cílí na bránu. A střela je zastavena. Interlubo je za brankou. Jeden na jednoho. Stojí sám před brankou. Přes střed. To je offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Tým Rakouska má za sebou svou první přesilovku, ale trefil tyčku. O, zvoní tyč. Prudká rána. Další rána. Tým Slovenska sbírá puk. Mikulík. Pálí příklepem. Se opět začíná. Udeřil puk přísilou. Dává gól! Zukončuje skupiny, se dostávají do vedení. Tenhle tým teď vede nad soupeřem o jediný gól. A ta poslední třetina nezačne prychtej. Obral soupeře o puk. Rychle vystřelil puk. A je to gól! Druhý v tak krátkém čase. Teď mají náskok soubrany. Vypadá to, že si do poslední třetiny ponesou dvoubrankový náskok. Leda, že by teď polevili, to je vždycky velké nebezpečí, když máš takový náskok. Puk si bere Káry. Šatan se dostává do postavení mimo hru. Slovenský tým dokazuje, že ví, co je potřeba udělat, aby se dostal puk do brány. Je to rychlý a talentovaný tým, který umí skórovat. Není radno si s ním zahrávat. Zelil puk zprava. Sutný. Opět zastavil puk. Tratnik má puk. Detailní záběr na Zdenocháru. Tým Slovenska vytváří obrovský tlak. Vystřelil z voleje. Brankář podržel puk. Z
připraveni na vazování. Střílí puk na bránu. Brankář drží puk moc dlouho. Bude za chvíli ve hře. Střílí puk na bránu. Obrana blokuje střel před brankou. Slyšeli jsme klaxon končící druhou třetinu, stav je 3-1 a následuje přestávka. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vytahují záběr na Zdeno Káru, kterému se za celý zápas podařila jen jedna střela na branku. Cílí puk zprava. Tým Slovenska s pukem. Cílí puk na bránu. Slováci se zmocňují puku. Strašná bomba. Vystřelil. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Tým Rakouska teď dostane druhou šanci v přesilovce. Ta první se nepovedla. Za brankou. Tratnik. 2-1. Vrací se za svou branku. Offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vydarený. Srážka. Střílí. Získává Rakouska. Přenechal po soupeři. Dva na jednoho. Vypálil puk. Podržel puk moc dlouho. Připravují se na vazování. Sekera. Tým Rakouska má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Za brankou. 1-1. Rychle střílí. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Tým Slovenska se dnes velmi dobře ovládá, Petře, nenechává se vlákat do situací, kde by dostal trest a vyplácí se mu to. Máš pravdu, Roberte, vyhýbat se trestné lavici je klíčové, když chceš utkání dosáhnout. Hoď, dává gol! Do konce zápasu zbývá něco kolem 10 minut a o vítězi je prakticky rozhodnuto. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Vazování vyhrává rakouský tým. 1-1. Zachycení přihrávky. 1-1. Střílí puk na bránu. A je tam gól. To byla rychlá odveta. Slovensko má puk. Puk přebírá soupeř. Celý puk. Opět zásah. Rakouský tým sbírá kotouč. 2-1. Střílí zápěstím. Puku se zmocňuje Slovenska. Tvrdě střílí z přihrávky. A dává gol. V poslední třetině už mají teď výrazný náskok. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc.
Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Detailní záběr na Zdenocháru, který má v dnešním utkání zatím jednu střelu na branku. Posílá dělovku. Trapnik poslal puk do bezpečí. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění, kotouč přejel přes čáru. Zatím má za dnešek na svém kontě jednu asistenci, ale i to někdy stačí k rozehrání. Přesně tak, jeden bod často spustí lavinu další. Slováci opět vyhráli buly. Vší silou nabral puk, neprošlo to, zblokovaná střela. Rakouský tým v akci. Jeden na jednoho, střílí a zase to vykryl. Neuvěřitelný zákrok. Daraného. Rychle poslal to na brán. Bude vyloučen za krosček. Kotouče se zmocnil, sekery. Pálí. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Tým Rakouska získává puk ve středu. Postavení mimo hru. Tento hráč skóruje, protože je ochotný riskovat. Dnes má na svém kontě už jeden gól, protože se nebojí jít před branku. A myslím, že jeho kouč musí být spokojený s hrou, kterou dnes předvádí. Jeden na jednoho. Pálí! Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Hodí dává signál pro vazování. Puku se zmocňuje Rakouska. Dva na jednoho, utrpěl srážku. Šance, střelil puk. Rakouský tým se zmocňuje puku. Střílí puk na bránu. Rakouský tým se zmocňuje kotouče. Nezvládl přihrávku. Skvělá rána. Na puk se vrhl vydarený. Tým Rakouska opět neproměňuje právě končící třetí přesilovou hru. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. A máme tu hazování. Vší silou udeřil do puku. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Anderson získává kotouč. Nahazuje puk do útočného pásma. Surový. A vede puk ke středu hřiště. Střílí na bránu. Rakouský tým má puk. Dva na jednoho. Byl složet v zemi. Kára. Kára střílí, obránce zastavil střelu a další střela. Kotouč získává Rakouska. Vás s tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.